Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Trampoty cukráře, který jen stěží uniká nástrahám něžného pohlaví. Dramatický příběh ze sportovního prostředí. Nebo drama ženy, která bojuje za očistu dobrého jména své rodiny. Sladké starosti, dostih, anebo Barbora Hlavsová. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.